Takže přátelé, já vás vítám dneska u nového videa. Dneska budu natáčet video ze hry Euro Truck Simulator 2. Je to teda už v nové verzi, která je v public betě. Verze 1.58. No a já jsem si kvůli toho i udělal nový profil, takže to budeme hrát od začátku, i když už tady mám odehraných nemálo hodin. No ale to nevadí. Prostě hru zapnu a půjdem na to, nebudu to nějak extra obkecávat. Je to vůbec první záznam, který dělám ze hry, takže vůbec netuším, jestli to dělám dobře. No ale tak uvidíme. Takže vás prosím trošku o schovívavost. Teď už něco řeknu k té hře teda. Jak jsem říkal, začneme novou kariéru, kterou už mám udělanou, jako založenou. Tady jsem si nastavil ženu, pěknou ženu, protože dneska jsou moderní řidičky kamionů, třeba taková Amazonka, asi ji možná všichni znáte, tak to se mě velice líbí. I jako žena, i to, jak natáčí ty videa, jak jezdí a všechno kolem dokola. No a tak proto jsem si dal asi ženu. No, tady se podívám teďka na modifikace. Jste viděli, co mám zaple. Tady je Real Gas Station. Pak časem zapneme ten Real Economy, až budu mít v úvozovkách hodně peněz vydělaných. Tady ten mod je sice fajn, ten Real Life Traffic Density, ale nefunguje bohužel v této verzi. No, ostatní mody, tady třeba je dobrý mod a ten by měl fungovat. Ten zvyšuje hodnotu zakázky nebo peníze, kolik dostanete za zakázku. To používám tak do začátku, abych rychle zbohatl a rychle se vyskýlil. A tady je nějaký motor, jeden takový, si myslím, ani nemoc silný, ani nemoc slabý. Tyto dva mody nefungují, to nevím, myslím, že taky ne. No a pak co tu máme ještě zaplé. Tady mám sbírání XPček za přesné parkování, 1000 XP. To je zase, abych se rychle vyskýlil na ty levely, které potřebuju. No a jinak, no ještě tady jsou rychlé peníze. Nevím, jestli to bude tady toto všechno fungovat úplně. No ale budeme doufat. Samozřejmě těch modů by mohlo mít daleko víc, ale nechtěl jsem to, protože v té nové verzi 1.58 dneska byla zrovna nějaká aktualizace a tím, jak je to nové, je to v beta verzi, tak spousta modů s tím nefunguje, nebo můžou být všelijaké různé chyby, špatné načítání, špatné ukládání, padání. No, doufám, že to padat teda nebude, protože předtím jsem už něco měl odjížděno, ale já jsem tu kariéru prostě musel smazat a začít znova, protože ta hra neskutečně padala. Já jsem to měl teda ve verzi 1.57, tam jsem použil některé módy a mapy. No a když jsem to vlastně aktualizoval na verzi 58, tak se to celé jako rozbilo, jo, takže
jsem to musel začít prostě znova, no. Takže dáme pokračovat v kariéře, už nebudu o tom moc tady mluvit. No, co bychom si k tomu ještě tak řekli, no. Už to hraju tu hru poměrně dlouho, mám zakoupené všechny DLCčka, mapové teda, ne všechny, jakoby ty náklady tuším, že nemám úplně všechny, nevím. A nemám ty, já nevím, příslušenství různé a nějaké ty tuningové věci, to nemám pokupované. To mi přijde celkem zbytečně do toho spát prachy. Tak, jak už teďka vidíte, tak už mám tady nějakou zakázku, to je první zakázka vlastně v té hře. To intro jsem už přeskočil, abychom se mohli dát do hry. Jinak aktuálně mám Renault elektrický. Jak to můžete vidět, jak to vypadá. No, asi znáte všichni. Možná. Tak. Trošku ještě jakoby zastavím. Já vám to teda ukážu, jak to vypadá. Ten tahač. Jakoby. Nemám to vytuněné, protože to je ta první zakázka. Ještě vidíte nahoře se mi zobrazují nějaké typy. Nicméně jednu zásadní věc. Tady vidíte ten tahač i s návěsem. Zhora pohled, zhora taky, z boku, z nárazníku a to je od kola. Co bych chtěl teda říct je to, že já hlavně teda budu jezdit tady v tomto, řekněme, režimu zobrazovacím nebo zobrazení kamery. To je režim z pohledu nárazníku. Teď si dívám, jsem si vypil zrcátko, tak si ho zapnem. A hned vám řeknu proč. Je to proto, že takhle v podstatě, když se podíváte, tak vidíte před sebou celou tu krajinu, že? Krásně máte rozhled. Když to dám v pohledu kabiny, tak nevidíte úplně všechno, že? Navíc tady vadí sloupek, zrcátka a tak dále a tak dále. Takže já jsem si zvykl jezdit prostě takto. A proto to taky natáčím, protože jsem ještě nikoho neviděl, že by to tady v tomto režimu kamery natáčel. No. Takže tady se můžete krásně kochat tou krajinou, když člověk jede, hlavně potom třeba přes ty vesničky, města a tak dále. No jediný problém, který ještě asi bude, nevím, teda přesně. Já si stáhnu trošku, no, mám to stáhnu na desítku. Dobrý, no, mně se zdá, že ten zvuk je moc. Jediné, kdy přepínám do režimu kabiny, je když stojím na křižovatkách a potřebuju se rozhlídnout, protože v tom režimu nárazníku nebo kamery nárazníku, tak tam prostě se nejde rozhlížet vlevo vpravo. Takže proto to vždycky musím přepnout do té jedničky neboli pohledu z kabiny. Někdy je problém to ovládání té kamery a zároveň ještě jízda, což jednou rukou myší ovládám kameru a druhou rukou
ovládám klávesnici. No, jak už jsem prozradil, tak teda nemám volant, mám ovládání na klávesnici, je tam manuálně zjednodušená převodovka nebo řízení, jak to říct. Zkoušel jsem to samozřejmě s volantem, ale jelikož mám volant Ferrari 458, tuším, to je. A ten volant je jakoby závodní, tak se to nehodí na tady tuto hru, to za prvé, a za druhé, on má strašně malý rate, ten volant, no. Ale nevím kolik. Ani na jedno otočení, půl otočení, ale tak něco nevím prostě. No a on je tím pádem strašně citlivý, blbě se s tím jezdí, jako jo. Nebo nevím, jestli jsem to neuměl dobře nastavit. No ale chtělo by to asi, nebo když už bych to chtěl hrát s volantem, tak by to asi chtělo ten volant od hory. Jsem se díval, že ten jako má úplně super rate a všechno, takže ten je na to jako přímo dělaný, že? Jenomže jako ten volant stojí 15 000, jo? Volant plus pedály a řadička tam je tuším. Další co je to, že pokud člověk nemá na to, řekněme, dobrý stůl a podlahu, kde by mu ty pedály neklouzaly, tak je to problém taky. Jo, tak ideální je na to mít ještě nějakou speciální konstrukci, nebo aspoň dobrý stůl, ke kterému to člověk může připnout nebo přidělat. No a pak samozřejmě nějaký neklouzavý povrch, kde mu budou držet dobře ty pedály. Ale vzhledem k tomu, že já mám nestandardní stůl, mám kancelářský stůl, to tam trošku rajbnu na prasáčka, nepodíval jsem se úplně vlevo vpravo, ale já to tak někdy dělám, prostě se mě nechce to přepínat do toho pohledu, to nechce jet, jako jo. Tak jeď nebo co, ty jo. Nevezeme jako nic extra. Pojedeme 12, dobře, tak pojedeme 12, jo. Když to prostě nejede. Dobře, to pojedeme celou dobu až do takého kopečka mírného pojedeme 12, protože to nejede. Jako rally. No, to prostě rally, no. Víc to prostě nejede. To stavím. A teď jako... Aha, no, nevím, co se stalo. Mačkám jakoby pro zrychlení dvojité V, nebo takhle, že když zmáčknete dvakrát V, tak by se to mělo rychleji rozjet. No, aha, tam bylo měření rychlosti. To jsem si jako vůbec nevšiml. Protože oni stojí všichni v levém. Dobré, no. Zavádí. No, je to tam ta nová funkce, ten chytrý plyn. Jo, takže... Tak. No a tak další, co jste si mohli všimnout, že ne úplně vždycky používám směrová světla, čili blinkery, lidově řečeno. No, používám jenom tehdy, když to stíhám zapnout, ale to není vždy. To za prvé, za druhé
ještě do toho mluvím, takže se musím trošku soustředit na jízdu, na koment, abych zbytečně nějak nekoktal a promyslel si, co chci říct. A do toho sledovat ještě provoz kolem sebe. No, jinak, tady máme 80. Mám tam nastavené samozřejmě režim dodržování spánku, dále tam mám nastaveno, co mám nastaveno, mám tam nastaveno, teď nevím, co bych chtěl říct. No, omezovat rychlost jako na 90 to nemám, to mám vyple. Ale pokuty tam zaple. Ten spánek a pokuty, ano. Takže budu se snažit jezdit tak nějak relativně předpisově. No, třeba tady máme měření rychlosti, tak to se budu snažit hlídat, abych to zbytečně nepřekročil. Když někdy se stane, že to překročím, třeba teď jako jedu z kopečka, tak nebudu úplně jako brzdit, že? No, pokud tam je jakoby cedule, máme blinker, pokud tam je teda cedule, wow, jo, je to problém. Měření rychlosti, tak to samozřejmě se budu snažit dodržovat, ale pokud tam není, nebo si, tak budu jako nějak myslet, že bylo to měření rychlosti, super, ale pokud to jsem dostal, tak paráda. To by nebylo dobré hned na začátek dostat pokutu, že? Wow. Jo, někdy ty blinky prostě nestínu ani dát. Local regulations. Použijte v 1 nebo 0. Rychlé informace a většinou je přirozené. Podívejte se na aktuální pravidla pro region, do kterého vyjíždíte. No, jinak omlouvám se za moji angličtinu, já nejsem angličtinář, já jsem samouk a tu angličtinu jakoby, tak znám jako jeho slovíčka, jo. A z angličtiny do češtiny něco málo, co umím přeložit, ale aktivně mluvit neumím, takže gramatiku vůbec, psanou angličtinu jak co, no a vyslovnost taky není nic moc, no. Některé slova prostě se vůbec nedivte, když je řeknu úplně blbě, protože já si prostě tak jak v polštině, já si ty slova prostě vymýšlím, jak se to čte. Jo, když nevím, tak si to přečtu takzvaně po svojímu. Tady máme červenou. Sice je pravda, že asi bych to potom vyzkoušíme. Já myslím, že pokuty tady nebudou tak velké vzhledem k tomu, že mám zaplé ty velké odměny za ty zakázky. Takže vzhledem k tomu si myslím, že třeba dostanu pokutu za projektní na červenou 3000 a vydělek za zakázku je 300 000, tak
by se to dalo jakoby akceptovat, jo, ale jako budu se tak, no třeba teď to vyzkoušíme, kolik je za červenou, jo, průjezd. Jo, 1953, jo, takže to je úplně v pohodě. Jo, když se podíváme, tak já mám tady příjem ze zakázky 367 656 korun. Takže nějakých 1900 korun je vůbec nerozhodí. No a tak to samozřejmě potom, až budu mít poskupované nějaké ty garáže a nějaké kamiony a zaměstnance, tak to potom samozřejmě přepnu z toho velkého výdělku na realistický výdělek. Takže my máme odbočit teďka doleva. Sorry, ale to jsem fakt nestihl dát. A ještě jsem blbě najel. No jinak jako poškození samozřejmě mám zapnuté, tam nemám na to modany. Teď mu dáme blinker a budeme vědět, že chceme odbočovat, ale teď jsem se nevšiml, že jsem měl blinker on, no. Dobře, nevadí. Když na prasáčka, tak na prasáčka. Kolik to máme? 5 kilometříků. Dobře, zkusíme dát blinkříček. No, zbytečně jsem asi přejížděl tady toho vpředu, tak já se vrátím zase blinkerem doprava, nebo pravým ukazatelem, nebo pravým směrovým světlem. Co mi teda štve trošičku je to, že ty ukazatele směru se automaticky nevypínají. Nevím, jestli to tam teda jde nastavit. Zase jsem opět blbě najel. Jo. Protože jinak musíte zmačknout tu samou klávesu jednou. A kolikrát se mi stane, že to prostě zapomenu a to bliká a bliká, takže to musím takhle ručně vypnout, což je dost otravné. Že by tam mohla být funkce, co to bylo za zvuk, no, takže by tam mohla být funkce automatického vypínání těch směrů světla. Možná to tam někde je, ale buď jsem to nenašel, anebo jsem to přehlídl, anebo to tam není. To možná časem zjistíme. Jo, takhle když zajíždím k křižovatce a vím, že už dálka je červená, tak ten ukazatel směru dám, protože mám čas na to, že jo. Jo, takhle, já už vím, co to je. Co říkám, co to je za zvuk, a to je vlak. To je vlak, no, tak jedem. Dobře tedy. No a teď je otázka samozřejmě teďka tím, jak mám ten elektrický tahač, tak ten motor je relativně tichučky. Ovšem, až budeme mít normální naftový motor, tak nevím, jak to tam bude s tou hlasitostí, no. Nevím, jestli... Nevím, no snad to budu muset asi pořešit potom při střihu tu hlasitost, protože jako prostě v tom nahrávacím programu jsem to nikde nenašel, jak by to šlo udělat, nebo jak by to šlo sladit, aby mikrofon byl v určité dostatečné hlasitosti vzhledem ke zvukům ve hře. No, to se uvidí, až to budu stříhat.
tam v tom programu by to mělo jít, nebo co vím, tak to jde nastavit, ta hlasitost, že mi to dělá nahrávat do 200. Jakoby mikrofon zvlášť a systémové zvuky zvlášť. No a teďka vlastně proč jsem zastavil? Protože já se teďka přepnu do médií na režim focení, tam máme ikonku, že máme něco vyfotit, tak to jsem jako, jo takhle no. Tak, abychom to měli splněno. Tak jdeme dál. Takže by se mi to chtělo úplně fotit, no já ani nevím, co vlastně za to je. Ale když si to vyfotím, tak prostě budu vědět, že už jsem tu byl. To poznám samozřejmě i podle toho, že to něco píše. Dostavte na vyznačené oblasti. A jo, to je to jako, no oni to nemají ještě dopřekladané, ale to je tím, jak mám ten nový profil, tak to jsou ty že začátečnické typy, že tady mám zastavit a zmáčknout Enter a tady si zvolím, jo, tady vidíte, normálně by to bylo, myslím, 90 a já to mám 1000 XPček za to, takže to mě aspoň nutí jakoby přesně couvat na dané místo. No a wow. No není to někdy úplně jednoduché. Někdy člověk musí pouvažovat, jak se tam vlastně najet. A další co? Tak hodně youtuberů nebo lidí, kteří to nahrávají, tak to nahrávají z kabiny, že jo. A já si tady trošku tak jako což dělá, když to vůbec nezatáčí. No, a to má, jo, to se nějak přetáčí. Čím to je? Víte, má rychlou zpátečku, anebo to je krátký návěs, nebo nevím. No to je jedno. To vykutíme. Doufám, takže... No jako s tím elektrickým tahačem jsem ještě, pravda, neparkoval takhle. Takže... To je možno tím, že normální tahač mám pocit, že to mají trošku jinak, anebo to je tím kratším návěsem, může být, nevím úplně teď. To se uvidí potom, až bude mít zase další zakázky. Takže zkusíme tam co nejpřesněji nacouvat bez nějakého poškození. No, ono to jakoby uznají, když to nemáte úplně přesně, ale někdy se mi podvede, že to prostě dám na první dobrou a teď nevím jakože proč tady by mělo být pokračovat, ale no, tak nevadí. Možná, že to je upravené. Jo a teď jako jsem skočil hned, ne, skočil jsem na úroveň 2 takhle, jo, že těch 1000 bodů, tam čím větší úroveň potom, tak je to samozřejmě víc bodů musíte mít, tak proto mám těch 1000, jinak to bych jezdil leta páně, než bych udělal nějaký body. No co teď, tady přibyly nějaké nové loga. Já nevím, který si dáme. Trošku by mi tu chybí možnost. No to je jakoby...
podobné logu Evropské unie, což no to taky, no, ale to jsou vlastně nejpěknější loga, že jo. Ty ostatní jsou takové, nějaké takové, nevím, no, o ničem. Ještě toto snad by se dalo, nebo toto, nebo toto, nebo toto. No, každopádně dáme si název firmy a já si vždycky dávám AGT, jako a je to, protože jsem takové a je to. No nevím, tady to dáme. Jo, to dáme. To je, si myslím, úplně jedno. Jaké bude mít logo. Jo, máme krásnou garáž teda. Toto je hlavní sídlo. Jinak sídlo jsem si dal teďka výjimečně v Praze. Jo, takže mám Prahu, jinak normálně vždycky, jak jsem jezdil a nebo měl jiné ty profily, tak jsem si dával výchozí garáž v Ostravě, protože pocházím z Ostravy, co si budem. No, pocházím z Ostravy. Narozený tu nejsem, ale žiju tady, takže. A já teď uvažuji tady nad tím, jestli máme dát další rychlou zakázku, anebo vzhledem k tomu, že už máme 414 000, jestli nezakoupíme nějaký tahač. Ale nezakoupíme, musíme si dát rychlou zakázku a já vám hned řeknu, anebo jo, musím, no. Rychlou zakázku musíme dát ještě jednu. Z Prahy. Jo, to, oni to mají takhle, já na to koukám, proč to je takové, ale oni takhle mají zobrazené hlavní města. A já jsem právě uvažoval, proč v Portugalsku nemají hlavní město teda. Jako na mapě. A dokonce se ani nemůžu vzpomenout, které, nebo jak se jmenuje to hlavní město Portugalska. Lisabon by to měl být. A není tady jako zobrazené jako hlavní město. Ale dívám se, že kde máme Londýn? Tady je Londýn. A taky není jakoby zobrazené jako hlavní město. Tady je. Tady taky. Švédsko má to taky nemá. To je, ne, to je Švédsko má, ty brďo. To ne, to taky ne, Stockholm. A taky není jako hlavní město. Tak trošku tomu nerozumím, proč některé, Bratislava taky není, Rumunsko je, Maďarsko není, Rakousko není, Itálie tu má Bari, místo Římu, tak to asi nebudou hlavní města, anebo tomu nerozumím. Atény, ano, Turecko má Istanbul, ten taky ne, Bulharsko nemá, Kosovo asi jo, to mají, Záhřeb taky není. No, to je jedno. Možná, že mě to někdo vysvětlíte.
co to znamenají ty velké puntíky, jestli to jsou hlavní města označené, nebo co to jako znamená. A nebo to je to, odkud já si můžu vybrat rychlou zakázku. To bude ono, asi jo, takže ale my dáme z Prahy, nebo já preferuji teda kratší zakázky. Počkat, teďky se podívám takhle, jak to je dlouhé, to je takové nějaké, no, nechci úplně, wow, to jsem taky nechtěl. Když jsme v té Praze, tak, nebo počkej, kde vlastně jsem? Vlastně nevím, vlastně to je jedno, že jo? Aha, to je jedno. No, já už jsem tak dlouho nehrál, nebo já většinou nehrál ty rychlé zakázky, takže ani vlastně nevím, jak to funguje. Ale co si dáme? Dáme si Bukurešť. Třeba. A tady do Bulharska, že bychom, s čím to je teda, to je slabé. A to bude asi všechno na začátku slabý. Tak to nějak, dívejte, to je krátká zakázka, je celkem za to dost peněz, 106 000. Tak vybereme nějakou krátkou zakázku, kde je za to dost peněz. 130 000, taková krčolinka, 245, to už je další, to už taky. No, dáme si tady tu za těch, to je kratička za celkem relativně dost peněz. Povezeme hračky, to má 9 tun, to je v pohodě. Jinak já samozřejmě to budu muset nějak stříhat, takže to tady asi ukončím a tu další zakázku si dáme v dalším videu. Takže zdarec, palec.